Tunnel. Das defekte Fahrzeug ist entfernt. Zu guter Letzt Salzburg. Von der A99, der Eschenrieder Spange in Richtung Allach, 3 Kilometer Stau und 16 Minuten plus zwischen Dreieck Eschenried und Dreieck Allach. A99, die Westumfahrung München Richtung Nürnberg, zwischen dem Kreuz München West und Dreieck Feldmoching, im Moment 5 Kilometer Stau. Da brauchen Sie leider eine knappe Dreiviertelstunde länger. Sonst aber nichts los. Ich wünsche Ihnen gute und sichere Fahrt. Ihr Start in den Tag. Mit Ulla Müller. Also für den Fall, dass Sie gerade feststellen, dass der zwar Stichprobenartig. Pravdou každopádně je, že kontroly nejsou čistě jen na hraniční čáře, je jich mnohem víc. I dál ve vnitrozemí se může kdykoliv stát, že vás zastaví neoznačené policejní auto s miláky a bude vedle dokumentů zkoumat, co je na sedačkách nebo v kufru. No a druhá věc, ta se týká vjezdu do německých měst, kde bývají emisní zóny. Třeba možná i Regensburg. Právě města se středověkou architekturou jsou v Německu obecně tím asi